Ahoj! Já si režu dříví, já si režu dříví, já si režu dříví. Bratře, co je to tady za kraval jako? A já řežu dřevo. Ale prosím tě, to nemůžeš. Jak jako? No to určitě, pakuj, pakuj. To je kravina prostě. Pakuj, pakuj. A ty na mě kladivem. Ty na mě kladivem, já na tebe lukem. Já ti ukážu takhle na mě jít kladivem. Tak, natáhnu to. To si odpískáš. Oh. Sakra, to jsem nechtěl. Zdrav. Skvělá práce. Ahoj, A dejte nám oběd.